závěru 2. květnového týdne jsme si připomněli výročí konce druhé světové války. A u této příležitosti jsme se spolu s místostarostou města Semily Davidem Pražákem vydali za památníky padlých v Semilech a nejbližším okolí, abychom zde symbolicky položili květiny a uctili tak památku těch, kteří neváhali položit život za osvobození naší země. Je dobře, že si připomínáme 78 let od konce druhé světové války a nejen tyto historické dny. Bohužel v poslední době rok a půl umocněný ještě válkou na Ukrajině a myslím si, že by bylo záhodno i mladší generaci stále vysvětlovat, proč, kdy a co se kde stalo, aby nebrali květen, letošní květen, jenom třeba jako prodloužený víkend, ale aby věděli, co se stalo 8. května 1945. Přestože si všichni připomínáme 8. květen jako den ukončení druhé světové války, tak na Semilsku už 5. května 1945 došlo k jednomu z prvních povstání, kdy partizáni ozbrojovali německé okupanty a vlastně začaly vznikat první revolucionářské národní výbory.